Olivere? Přijedou Ferncliffovi. Slyšel, co jsem říkala? Olivere, to je trumf. Ferncliffovi přijedou v pátek na večeři. V 8 hodin. Ale milý, snad ne Lord a Lady Dinosaurovi, prosím. No buď přece hulvát. Každý se o ně zajímá. Zvlášť od té doby, co chtěli koupit ten ostrov. Jak se jmenoval? Japonsko. A mezi námi musíme je pozvat, protože se o nás starali v Londýně. Starali? Usušili pro nás to hrozné maso. Nejhorší mumie, se kterými jsem kdy jedl. Ty a Lord Ferncliff máte mnoho společného, víš, co si myslím. Také pracuje v lodní dopravě. Omyl, milý. Já mám lodě, on vlastní oceány. Oh, I'm sorry. Nikdy nic nedávají. Horních 10 000. Jak směšné, ale i tragické jsou jejich osudy. Tino! Tino! Tino, vezmi telefon! Plné skandálů. Tino! Plné špíny. Dobře, ty mizero, vezmu ho sama. Já se snad zblázním, a se knihy mám rád, moc rád. Jakou nejradši? Tu červenou, kterou mají všude na letišti, s nahotinou na obálce, jak se jmenuje? Heidi. Tak už vás dva titany tady nechám, ať si v klidu rozdělíte svět. Vyprovodím tě. Těšilo mě, Dane. Příště už se snad nebudeme tak stydět. Tragikomedie o vysoké společnosti? V pátek budeme pořádat malou party pro Lorda a Lady Ferncliffovi, večeři v 8. Ferniovi? Smrtinudný pár, pro boha, proč? Protože jsme u nich byli na večeři a oni budou u nás na večeři a každý bude u každého na večeři, dokud se nesní všechno jídlo na planetě. To je pravidlo. To je film s názvem Večeře o 8.